jako takových jako samospasitelných proroků a podobně, kteří něco hlásají, něco tvrdí a podobně. A začíná v tom světě vlastně být mimořádný zmatek v těch informacích, je jich strašně moc. A v tom, jak se v tom vyznám, například mě hrozně moc pomohl právě třeba Pierre, protože od doby, co ho znám, tak vždycky, když tak trošičku začnu bloudit, tápat, tak se dá říct, že tam nacházím takový ty pevný body u něj, jako nemyslím jenom u bytosti, ale vůbec u toho, co studoval, co, o čem mluví a tak dále. Je to hodně spjato s Carlem Gustavem Jungem, což se mně hrozně líbí, protože čím víc do této tematiky se snažím nakukovat zpovzdálí, ani neříkám studovat, tak si myslím, že to třeba mě osobně pomáhá ohromně se vyznat v tom, co dělám, co to páchám. Jak to, že s těma ženskýma to není tak, jak jsem si myslel. Jak to, že pořád bojuju, že jo? Jak to, jako v čem ty nárazy a v čem ty setkání a opětovné vlny. Protože například časté téma, co teď slyšívám v televizi, v rozhlase a podobně, co se z těch médií chlíne, tak je to takový to nepochopení a takový ty vlny usměřování a zase vlastně nějakých rozporů a hádek a podobně. A já jsem najednou zjistil právě při čtení těch knížek například, že se dá v sobě najít tolik neuvěřitelných prvků, které jsou naučený, zděděný, nevím, je asi jedno je odkud jsou, které hrajou tak obrovskou roli v tom chování toho jedince, že pokud si toho já všimnu, připustím, že zdrojem těchto všech nesmyslů, který vlastně se mi dějou, jsem v podstatě já, tak se mi najednou v tom životě začalo ohromně ulevovat. Najednou ženský nebyly vlastně divný, že jo. Moje bývalá žena už není kráva pro mě, už prostě je pro mě jenom těžce akceptovatelná, ale už s ní prohodím i několik vět souvislých. A v podstatě netrpí tím děti hlavně. Jo? To znamená, v podstatě se dá říct, že ve chvíli, kdy jsem začal nahlížet do tohoto světa, který je vlastně sproštěný od takové té ezoteriky, od toho, do čeho jsem spadl taky před léty, je dobrý si tím určitě projít, když do toho člověk spadne, ať už člověk věří na co chce, ale najednou jsem zjistil, že tato cesta, zrovna držím jinou cesta, myslím tím životní cesta, je krásná ve chvíli, kdy se začne člověku zrcadlit jeho vlastní život a vysvětlovat, co se děje. Vysvětlovat ty životní nehody, náhody a podobně. Proto chci třeba teď upozornit jenom s letem světem vezmu knihy. V současné době je nejžádanější kniha, bohužel, a bohu dík, Modrá, která už je nesehnatelná, protože jich máme posledních asi 5 kousků v archivu. A je to Den svatého Ignora, který vlastně jsem četl jako první. Je to hluboká sonda do člověka. Nebudu se okolo toho už tady moc rozvádět, ale chci jenom říct jednu věc. Je to kniha, kterou když přečtete, tak já za sebe jsem přesvědčen, když ji opravdu přečtete, ne jako moje bývalá, když ji proletěla a řekla, no je to takový povrchný, takový, no to ta cesta byla lepší. Já jsem ji četl strašně dlouho, než jsem ji přelouskal. Ale když ji potom přečtete, tak jestli vám ta kniha nenastaví ve spoustě věcí zrcadlo, hodně bych se divil. Mně to tak funguje. Minimálně si myslím, že tam může člověku pomoct vysvětlit spoustu věcí. Je to hodně těžká kniha. Proč o ní mluvím? Vyjde někdy na konci října jako znovu vydání s trošku většíma písmenkama, takže ji budou číst i ti, kteří těžko vidí. Cesta ta ještě je, tak jak je teď vydaná barevně, nevíme, jestli budeme ještě někdy vydávat takhle barevně, pravděpodobně možná, je to na krásném papíře, v čaklových barvách, v duhových barvách, a je to průlet, který se dá přečíst za jednu noc, to vím ze svých vlastních zkušeností. A zase je to zrcadlo, obrovský zrcadlo, a je to koupel, a je to setkání. Což znamená, pokud budete chtít tyhle ty knihy, tak na nich je přímo webová stránka, tam si je potom objednete. To je jenom taková vsuvka. Potom je tam ještě Indián, který je vlastně úplně nejstarší z toho. No, vlastně možná jo. Ten vlastně ten, k tomu Dnu svatého Ignora, tam jenom je zajímavý říct možná,
že ten byl psaný údajně 13 let. Prameny tvrdí. Byl psán 13 let. Tak, aspoň tak tvrdí prameny. Několikrát byl přepisovaný ten ignor, to znamená, on vzniknul, pak byl rozšiřovaný, jestli jsem to dobře pochopil, pak se ztratil, tak to zase z hlavy mistr přepsal, zase to bylo moc velký, tak se to zase zkrátilo. To znamená, je to několikrát, jak se tepe, třeba ten samurajský meč, několikrát se překládá, než je pořádný, tak to si myslím, že ten ignor je, protože tam si myslím, že není odstavec ani jako možný vynechat. Jo, stejně tak tam není možný asi ani něco přidat moc, už by to bylo, už by to byly jenom vlastně zbytečné zásahy. Takže úplně stejně, tak já už nebudu nic dodávat. Chtěl bych tady mezi váma přivítat Pěra, který tady navodí tu atmosféru toho mužsko-ženského setkávání a myslím si, že se s váma tady už poradí, abyste se v životě trošku někam dostali. Takže Pěr, děkuji vám. Já jsem teda chtěl, Milan se představil, já jsem si původně myslel, že bych mohl tady prezentovat jako svůj úspěšný klinický případ, ale není to tak, je to můj kamarád. A je navíc tak pošetilej, že vydává ty moje knížky, tak možná proto se jim tady věnoval. Což můžu říct, že jsem zažil několikrát, když jsem třeba toho ignora vízal pár lidem, kteří se zabývají vydáváním knih. Tak ten první, to byl chlapík, který zakládal nakladatelství Radost. Ten si to přečetl a řekl mi, tomu jsem nechal přečíst tu cestu. A on mi řekl, že to není duchovní, že ta věc není duchovní. Pak teda je to taky hloupý to tady říkat, ale zhruba během asi roku skočil z okna. A když jsem se ho, jako jeho ženy, po letech jsem náhodou potkal jeho ženu a náhodou jsme zjistili, že vlastně jako jsou tam tyhle ty souvislosti, tak jsem se jí ptal, proč on skočil z toho okna. A ona řekla, že on chtěl nastoupit do kosmické lodi, která tady jako parkovala v astrálu a by mohl opustit tu planetu, která je zaneřáděná, tak jak vlastně se to tady nedá moc vydržet, teda z pohledu toho duchovního člověka. A proto teda on skočil z toho okna, mohl nastoupit na tu loď, tak doufám, že na ní nastoupil a v pohodě žije na jiný planetě, kde jsou jako duchovnější lidi, protože já tady asi jsme všichni takový nějaký moc hrubohmotný a trošku tupější. Pak jsem ještě nabízel tu knihu jednomu chlapíkovi, který teda je asi méně duchovní, vydává, je to majitel nakladatelství Pragma, který vydává, jak víte, zrovna Ruize, že tyhle ty věci. Z mýho pohledu ta dramaturgie toho nakladatelství je relativně, se pohybuje dost jako na povrchu, ale to je v pořádku. To je úplně dobře, že to tak je, je to spíš tomu populárnějšímu čtení. Tak ten se na mě podíval, když jsem mu se zeptal, jestli by mi to nechtěl vydat, a řekl, zůstaň mi raději, kamarádi. No a měl jsem asi 3 nebo 4 takové zkušenosti právě s těma profesionálama, kdy mě všichni víc nebo méně slušně poslali teda do háje. A Milan, jak říkám, je tak pošetilý, že si to přečet a řekl, jako to je perfektní, to prostě musíme vydat. A já jsem mu říkal, hele, to jako je dobrý kšeft, jako protože naši vnuci z toho budou dobře jako živí. Protože nečekáme, že by jako z toho byl nějaký dobrý obchod jako už za našeho života, ale ostatně nechtěl bych se vůbec srovnávat s žádným Máchou, ale jenom čistě v obchodním smyslu. Já jsem byl šťastný, že on je ochotný to vydat a říkal jsem si, že už těch 1000 knih, už když tady fyzicky bude, tak ta věc prostě má šanci se dočkat nějaký budoucnosti. Mácha, jak jsem se právě dozvěděl od jednoho člověka, který mi řekl, že by mi to vydal jako internetově, to jsem zase nevydal mě. Tak ten mi řekl, a možná to málo lidí ví, a mně se to zdá dost fascinující, na to, že Máchovi je takový přesvědčení, že to byl takový blouznivec, který jako chodil, že jo, furt vese a nějak jako kdo ví s čím komunikoval. Tak tenhle člověk svoje básně posílal vždycky jako dopisy svým přátelům, měl jich vytipovaných asi tak jako 50 až 60. A vždycky, když napsal nějakou delší básně, tak ji prostě obsal, poslal a poslal ji těm kamarádům.
A oni vždycky mu říkali, že to je výborný, tak nám vždycky zase něco pošli. A on pak napsal ten máj a napsal zhruba tomuto okruhu těch lidí, že napsal teď trošku jako větší věc, obsáhlejší, a jestli by chtěli, takže jim ji pošle na dobírku. To už znamenalo, že za to budou muset zaplatit, jo. Tak z těch 60 se jich 20 ozvalo, že ano, a tím to pošle na dobírku, a on to teda rozepsal do těch 20 exemplářů, rozeslal to na tu dobírku, oni si to odebrali a Máchov v klidu umří. Protože už jak si zajistil přežití té věci. To se mně zdálo teda nesmírně zajímavý a moc si divím, že nás to neučili ve škole. Jakože člověk by hned získal trošku jiný vztah i k tomu autorovi. Jo? Že když se říká, tak jako on taky přemýšlel. Trochu byl zapasovaný i v té realitě. Takže to teda jsem chtěl zase já jakoby jenom poděkovat Mranovi, že byl ochotný tady uvést to povídání. Téma je naznačeno. Snažil jsem se, aby v tom, už v tom názvu bylo jaksi obsaženo to, že nejde jenom o to, jak muži vidí ženy a jak ženy vidí muže, protože to je samo o sobě taky velmi zajímavý. Ale řekl bych, že se to poměrně rychle vyčerpá. A hlavně to nevysvětluje obrovské množství nedorozumění, které mezi lidma, respektive mezi mužem a ženou, jaksi trvale existuje. Mě vždycky fascinuje, jak se jako ve velkých jaksi obdobích, je to dnešní, mezi ně můžeme řadit, mluví o uprchlících, mluví se o východu a západu, mluví se o nukleárních zbraních, ale já bych třeba osobně, kdybych k tomu měl kompetenci, tak bych určitě sepsal dějiny světových válek v období Říma. Za nimiž stály manželky těch imperátorů a vztahy, které ty imperátoři měli se svýma manželkama. A jak to vlastně mezi nimi bylo? Protože já vzhledem k tomu, že dělám už poměrně dlouho terapii, už asi 20 let, by se dalo říct, že mám nějakou praxi, tak docházím k tomu vždycky, když čtu tyhle ty velké nadpisy o tom, jak se sem rovnou uprchlíci a všichni se furt rozčedou, že nám budou brát náš chleba. Tak když jako se týhle debaty účastním, tak se snažím říct aspoň třeba to, že tak pojďme teda přestat nakupovat. Když už jsme dopustili to, že jsme tam exportovali našeho Ježíše, což děláme poslední 1000 let minimálně, a jako to nám připadá v pořádku, stejně jako nám připadá asi v pořádku bombardovat tam nějaký lidi, kteří tam jako nějak žijou. Protože jako vlastně to nám také asi připadá v pořádku, ale už nám nepřipadá v pořádku. Jako tady za to nést určitý díl zodpovědnosti, tak říkám, tohle vynechme, protože to je velmi žhavý téma a na něj určitě bude milion velmi rozporuplných názorů. Ale pojďme teda přestat nakupovat mahagonový nábytek, by to třeba stačilo. Jo, pojďme se obejít jako bez těch produktů, který tam v podstatě jako rabujeme, že jo. Stejně jako nám se nelíbí, že jsme zneužívaný bohatším západem, tak možná, že tomu východu se zase nebo jihu, že jo, nelíbí. Že jak si my toho zneužíváme. A hol, prostě, když nějaký Afričan chudák jednou za život uvidí televizi a tam uvidí ledničku, tak se zamiluje do ledničky a do představy prostě, že tady jako si vychladí banán. A zdá se mu, že jako je to jako vysvobozující a my se mu bohužel nemůžeme divit vzhledem k tomu, že my teprve teď, a řekl bych poměrně bolestně, dospíváme k tomu, že vychlazený banán jako nám do nebe třeba nepomůže. Jo, ale k tomu docházíme po jako velmi strastiplné cestě a řekl bych, že možná ještě ne ani všichni. Jo, možná, že teprve jako výjimečně se dobíráme tohoto truchlivého poznání. A abych to uvedl teda k tomu, o čem bych chtěl dneska mluvit, tak já se domnívám, že války tohoto světa začínají a končí někde mezi ložnicí, koupelnou, obývákem, kuchyní. Tam někde bych řekl, že je skutečné těžiště jaksi světových nepokojů a světových konfliktů. Neboť jak jednou řekl krásně profesor Vyskočil, starý profesor, ten mi jednou řekl, víte, veškerý zlo na tomhle světě pochází z toho, že lidé nevydrží sedět doma. A proč nevydrží sedět doma? Protože se pohádají třeba s manželkou nebo s manželem, a jdou to nějak řešit, že jo? Prostě buď hrajou hry,
nebo vedou přímo otevřenou válku, nebo se rozvedou a potom se navzájem vykořisťují. To byla dobrá poznámka od Milana, že už mu připadá, že bývalá manželka není nutně jenom kráva, ale že dokonce jako možná i jejich děti by nemuseli trpět jejich konfliktem a tak dále. Když navíc děti jsou v té situaci, aby si málo kdo uvědomuje, že muž se ženou se rozejít může. Jo, dneska už dřív se to nemohlo. Když to spojil papež, tak se jako nikdo mohl rozvádět. A to museli kvůli tomu vymyslet protestantskou církev, že jo, aby se mohli rozvádět. Ale dneska se rozvádět můžeme relativně dost snadno. Ale představme si situaci toho dítěte, který jsme splodili. Jak to dítě se má rozvést s těma dvouma, který má v sobě? Minimálně ty dva. Minimálně toho otce a minimálně tu matku. To dítě je má v sobě. Jo, já se můžu s tou ženou rozvést, ona se může se mnou rozvést. My nemusíme spolu ani snídat, ani večeřet. Ale to dítě nás má oba v sobě. Jo, proto asi ta poznámka, myslím, byla velmi na místě. Proč bychom zatěžovali svýma konfliktama naše děti. Oni toho konfliktu v sobě mají dostatek. A on bude tvořit jistě značné téma jejich života. Že jo, když vlastně mají v tom životě nějak obstát a nějak žít. Tak pojďme si nejdřív říct, pojďme se na to zkusit podívat nejprve tím okem zcela prostým a zcela jednoduchým. To znamená, že se budeme tvářit, jako kdyby neexistoval žádný nevědomí, jako by to, co se děje mezi mužem a ženou, bylo vlastně pouze vyjádřením nějaký instinktivní vdanosti a nějaký naší prehistorie, nějaký genealogie, nějaký filogeneze, když bychom to řekli takhle. Co je nejprostší a nejjednodušší úlohou ženy? A vždycky to tak bylo. No přece se trvávat jaksi na pozici domova, starat se tam o oheň, o děti a poolížet se v okolí, co je tam k snědku. Jo, proto myslím, je docela dobrý ten termín, že žena je ta sběračka, ale v tom nejlepším slova smyslu. Ona skutečně jak si sbírá ty informace, když jdete nakupovat se ženou, tak jako chlap, když nakupuje, tak to je jednoduchý, že jo? Chlap může nakupovat, když má na to potenciál. Potenciál znamená, že má dost peněz, aby mohl jako jít do toho obchodu, že jo? Manželka mu řekne, vem tam mlíko. On vezme mlíko, dá ho do toho koše, pak přijde manželka a řekne, ne, tohle mlíko vzít nemůžeš. To není to mlíko, který je dobrý. Tady je 8 druhů mléka. Podrobně mu popíše všechny ty druhy, vysvětlí mu, jaký rozdíl je mezi tím mlékem a potom řekne, pro nás je nejlepší toto mléko. Proč bereš tady to? No, řekla jsem mlíko. Že jo? Protože zatímco žena v tomto smyslu svoji pozornost vždycky zaměřovala jakoby všesměrně, řekli bychom, všesměrně. To znamená, že ona vlastně jako má jednu část pozornosti u toho ohně, aby hořel, druhou u nějaký domácí práce, třetí u nějakých dětí, které se někde jako pobíhají, a čtvrtou, která věc zrovna v okolí jeskyně je zralá na to, aby se dala sebrat. A kam jí uložit, aby se nejdříve vydržela. Víte, taková ta představa, že přežití kmene nebo přežití rodu záviselo na tom, jestli muž uloví mamuta nebo ne, ta je velmi naivní a dneska už je samozřejmě překonána. Tahle ta představa platí pouze tam, kde není možný sbírat žádný plody, to znamená za severním pólem. Tam ano. Jo, tam, když muž neuloví tuleně, tak se prostě umře hlady. Ale my žijeme v prostoru, který je velmi štědrý a který, jak se v tomto smyslu, velmi přátelský, takže tady prostě ženy zajišťovaly 80% potravy. Jo, 80% potravy vždycky zajišťovaly ženy. A řekněme, že v tomhle smyslu i teda ten vztah k té realitě, v tomto smyslu, zajišťovaly ženy. Co teda ten muž jako chudák? Co na něj zbývá? Když se zkoumalo, jaký teritoria obsazuje muž a jaký teritoria obsazuje žena, úplně instinktivně je to opravdu tak, že žena zabírá střed teritoria. Ložnici, obývák, koupelnu, kuchyň. To je jasný prostě. Jako, ona vytře. Muž se tam jako nějak nešikovně jako pohybuje. Ona už na něj křičí, co mi tady chodíš? Teď jsem to vytřela, že jo? Jako ona má pravdu.
co oni tam chodí prostě. On by nám v podstatě být ten měl vůbec, jo. Proto já velmi lituju muže, kteří žijou třeba v paralelákových bytech, protože jim fakt zbývá ten balkon. To je jako, když se mít trochu klidu, jak se zavřou na záchodě, a nebo prostě odejdou na balkon, jo. Ale vy si znáte ten vtip. Vypráví se právě ten s tím nějakým manželským rozporu, kdy manžel s manželkou se nějak prostě pohádá a on je tak rozčílený, že právě jde na balkon a tam si jako zakouří nějakého jointa a teď tam se snaží se tam uklidnit a najednou má nějaký vize, kdy vidí jakousi takovou žhavou kouli, která kolem něj proletí jednou, dvakrát, třikrát, načež přijde ta manželka a řekne mu, prosím tě, to, co ješ tady už třetí den, tak se pojď aspoň najíst. No, takže v tomto smyslu, kdy člověk řekl chudák manžel, že jo, chudák ten muž, on má teda dílnu, zbývá mu dílna, zbývá mu prostě nějaká ta zahrada, nějaký takový kutilství, něco prostě, kde jako nemusí jaksi kolidovat jeho zájmy se zájmy té ženy, ale ono je to poměrně logický ze všech těch pohledů, protože když se nad tímhle zamyslíme z hlediska toho prehistorického vývoje, tak opravdu to byl muž, který obkružoval to těžiště toho svého domova. Muž vlastně, jak říká Jung, že jo, krásně, člověk je takový hnízdivý typ, že jo, o ženách se vždycky říká, že jsou ty hnízdilky. Je to pravda, jo, jakoby uspořádávají krásně, tak si prostor, ve kterém si žijí. Ale jak říká Jung, víte, ono v hnízdě málo, kdy vidíte oba ty ptáky najednou. Většinou tam sedí jenom jeden a ten druhý je takhle někde jako z toho na té větvi, že jo, prostě kouká, jestli se na ně někdy něco dostane. Takže v tomhle smyslu ten muž přirozeně obkružuje těžiště svého teritoria. Žena zaujímá centrum, ona zaujímá to těžiště a muž krouží okolo. Má k tomu jeden jediný podstatný důvod, který je biologický. Zajišťuje bezpečnost tohoto území. No, to je jeho vlastně, to je jeho smysl. Jasně, že přitom narazí na králíka nebo na mamuta. To už se musí domluvit jako aspoň čtyři chlapy, že ho kulovali mamuta. Ale určitě přitom může narazit na nějakou kořist, kterou přinese domů jako přilepšení, ale to není ten smysl. To není ten smysl. Smysl je skutečně jaksi obkružovat to území. Jo? Bejt tam jaksi neviditelně a zajišťovat, aby tam vevnitř panovalo nějaký bezpečí. V zájmu samozřejmě přežití. Teď si jdete, jak dalece se posunuly tyhle ty role. V současné době žena chce být emancipovaná a téměř všechno její milejší, než prostě zaujímat jako tohleto těžiště. Jo? Ona ho v jistém smyslu zaujímá pořád, protože je k tomu biologicky přetvrčená, ale v její hlavě se odehrává už něco jiného, že jo? Ona si myslí, že by mohla být, já jsem někde četl, že už Američanky se jako bouří proti tomu, že nemůžou, že zákon zakazuje, aby se z nich staly hornice. Žena taky přece může být jako dobrý horník. No, americká. Nebojte se, česká žena na to přijde za pár let taky. Ale já teď uvádím záměrně ty extrémy, jo, který mě opravdu fascinují, že prostě někde skutečně vzniká velký feministický hnutí, že je jako krajně z toho velkého podezření. I když jako, až se dostaneme k tomu jednodní, tak si to možná vysvětlíme, proč se ty věci vlastně dějí takhle. Ale stejně tak vlastně muž touží, možná americký muž, touží těhotenství. Já čekám na tu chvíli, kdy se muž rozkojí. Četl jsem někde, že to možný je, fyziologicky. Doufám, že to ještě zažijem. Že i muž bude moct kojit svoje dítě. Co se teda vlastně, co tím chci říct? Chci říct, že to, co bylo, dejme tomu někde v pravěku, naprosto jasně daný, kde ještě můžeme ve staré knize I Ching, která vlastně shrnuje moudrost staré Číny, tam můžeme číst, že žena je ohněm domova a muž je tím dýmem. To znamená, vlastně tam se to říká, dokonce se tam říká, žena má své velké úkoly, které nemusí hledat. To je daný vlastně jako, to je tak krásný, že jo? Jako, nebo v té staré Číně to asi mohlo být takhle krásný. Muž díky tomu ohni, který ta žena vydává, vlastně dostává svůj motiv, je motivovaný
a může vlastně dělat to, co by dělat, jak si měl geneticky vzato. Dneska někde jsem to četl, že tady to měl říct Nostradamus, že konec světa nastane ve chvíli, až muži budou jako ženy a ženy budou jako muži. Svým způsobem asi před 2 nebo 3 lety jsem měl úžasný zážitek, že jsem takhle viděl ve vlaku, seděl jsem ve vlaku a uličkou takhle jako cupitali 3 mladíci, ale ono to nebylo jako jim nebylo 9 ani 12, bylo takových 17, jak to říkám mladíci. A oni opravdu mezi sebou jako štěbetali. Mě takový jako vyzářili takovou jako opravdu jako velmi ženskou energii a neměl jsem podezření, že by teda byly nějaký, co říkáš, 4%, dneska prý už to není, nejsou 4%, poslední statistiky uvádějí, že těch jaksi homosexuálně orientovaných lidí na planetě už je 10%. To je další z těch znaků, které ukazují na hlubokou krizi v mužsko-ženském světě, jo, v mužsko-ženské polaritě. Nechci říct, že je to špatně. No, já nechci jako tady být ten, kdo říká, že by jako homosexualita neměla existovat. Stejně tak jako si myslím, že by to měla být jako, že bychom se měli skládat před jakoukoliv minoritou. Ale zdá se mi, že předtím nemůžeme zavírat oči. Že pokud se chceme podívat na současný stav, který panuje mezi muži a ženami, tak se skutečně, bohužel, musím to říct, na základě té své 20-leté praxe, nedá říct nic menšího, než to, že ve světě mužsko-ženských vztahů panuje naprostý chaos. Ten chaos, který nebyl možný ještě ve středověku, protože středověký člověk byl jednodušší, byl hlouběji zakotven ve svém světě, byl samozřejmě křesťanský, protože věřil v ten křesťanský kodex, jak mu byl předávaný. A nikdo to nespochybňoval v 16., 15., 14. století, v tom hlubokém středověku zcela jistě lidé po této stránce netrpěli. No, neměli s tím žádný problém. Muži byli muži, ženy byly ženy. Teď, jak jistě víme, a myslím si, že to odstartovala francouzská revoluce, určitý druh jaksi změny, která vede k tomu, že člověk chce brát věci do svých rukou. Řekněme tomu, že to je emancipační proces, který tady na planetě je pozorovatelný asi 2 miliony let. A za posledních 200 až 300 let je neobyčejně akcelerovaný. A je akcelerovaný tak mocně, že se opravdu mnoho lidí v tom nevyzná. Mnoho lidí je v rozporu se svými instinkty. Mnoho lidí je v rozporu se svým vlastním nevědomím. Se svým vlastním, jaksi, řekněme, kořenem. Jo? Proto je taky možný mluvit o vykořeněnosti. A proto, že člověk, který je vykořeněný, je zbaven svých kořenů, samozřejmě bude tápat, a bude zmatený, že jo? A jasně, kde má vidět nejlépe zdroj svého problému, než ve dvou hlavních jaksi osobách. První je partner nebo partnerka, a druhý je soused. Jo, jako, jestli jste v míru se svojí partnerkou nebo se svým partnerem, a jestli jste v míru se svýma sousedama, pak jako vám můžu jenom gratulovat a patříte k těm lidem, kteří vlastně harmonizují tento prostor a zcela jistě jako nemáte na svědomí žádnou válku, protože nevydržíte doma. Jak by řekl profesor Vyskočil. Vrátím se teda zpátky k tomu zjednodušujícímu. Žena je vlastně všesměrná, sbírá informace, sbírá obrovské množství informací, takové množství informací, které si muž vůbec nedovede představit. Říká se, že průměrná žena má slovní zásobu 8000 slov. Průměrný muž má slovní zásobu 2000 slov. Ten rozdíl je obrovský. Muž nechápe, proč by měl znát víc slov. Protože když řekne, že to byla pohoda, to je jako... Zatím je celý jeden velký svět. Ženy mají ty svý barvy, že? Žena podrobně vyčí, jak ta pohoda... Říká se, že nějaký neurolog to moc hezky popisoval, říkal, mužský mozek a ženský mozek pracují úplně jinak. Ženský mozek je v podstatě klubko drátů, kde jako probíhá různý energetický potenciál, který
nejméně 4 až 8 ohnisek najednou svítí. Jo? A různě se přelejvají. Jedno centrum vypíná. Po orgazmu. To je ten důvod, proč žena si chce potom povídat a muž okamžitě usíná. Protože jsem úplně to centrum. Muž je teda tím chci říct, že muž je jednobodový. Muž je jednosměrný a jednobodový. Když se chová jinak, znamená to, že myslím ve svým vědomí, když se chová jinak, znamená to, že vlastně opouští své mužské stanovisko. Muž nemůže být jiný, protože muž jakoby v tomto smyslu stělesňuje něco, čemu bych řekl principiálnost. A co je vlastně odvozený od pojmu, který kdybyste to chtěli někdy studovat, tak to najdete pod heslem logos. Heslo logos, jak si sahá až do starého Řecka a myslí se tím vlastně světlo, který má jaksi jeden bod zdroje a který lze přirovnat k něčemu jako světlo rozumu nebo světlo řádu, světlo jakýhosi principu. To, co muž sleduje, je vlastně kořist. Byl na to vždycky zvyklý. A on, to znamená, že on bude studovat zvyky té kořisti. On bude studovat to, jak se ta kořist chová, jaký stopy zanechává, to určitě bude vždycky studovat. Ale v zásadě do té doby, dokud tu kořist neuloví. Ať je to cokoliv. Jo? Muži si často myslí, že je to třeba žena. Ale tam bych řekl, že to zrovna neplatí. Tam bych řekl, že je to obráceně. Jako muž se domnívá, že jako se uchází o ženu, ve skutečnosti tou ženou byl už dávno vybrán. A proto vlastně jako na to reaguje. Říká se, a mají to v Americe v těch laboratořích, já tam nevím, jak oni to dokážou, ale oni to všechno tak změří. Já to bohužel můžu jenom takhle jako tlumočit, ale mám tendenci tomu věřit, že žena, představme si třeba někde na večírku, ženy a muži mají jinou zábavu. Ženy se okamžitě propojují, komunikují a vyměňují si ty informace. Jo, okamžitě prostě. Jako muži stojí, koukají, nejmín první 3-4 skleničky, jim to takhle trvá. A hostitel je na tom podobně, ale hostitel potom asi při 3. sklenice dostane spásnou myšlenku, řekne, koupil jsem si novou vrtačku. A je s příklepem, pojďte se na ní podívat do garáže. Takže muži zkoumají vrtačku v garáže. Ženy si mezi tím vyměňují informace a pak je právě vynikající to nedorozumění, když potom jedou domů. Tak žena říká, tak si to představ, tak ta jeho dcera. To není jeho dcera. To je dcera, kterou on vlastně jako vyženil, protože to je její dcera, kterou ona má z prvního manželství. Proto ona mu není podobná. Víš? Proto. No a co jsi zjistil ty? Na češtinu se řekne, no, má perfektní psychofobii. S kerebiovýma prostě, to je tak všechno, že? Takže v tomhletom smyslu bych řekl, že takhle asi může fungovat mužský a ženský svět. Představme si to, říkám, já to záměrně velmi zjednodušu, abychom o tom mohli vůbec nějak mluvit. Žena je všesměrná, samozřejmě myslím si, že to klubko drátu svítí jenom do určitý hloubky, protože to je pro ženský vědomí přirozený. No, takhle prostě funguje ženský vědomí. Je vlastně, jak když jsem tady řekl, že to mužský reprezentuje logos, což si nepletme s logikou, i když muži se logiky drží rádi, ale ten logos je opravdu spíš sledování té kořisti. Představme si kořist třeba jako smysl. Smysl. Muž je napadený nějakou otázkou, která ho znepokojuje, a on se potřebuje dobrat smyslu té otázky, to znamená určitý odpovědi, která ho teprve uklidní. A do té doby sleduje jenom tu otázku. Prostě. A v podstatě by se dalo říct, že všechno, co prožívá v období, kdy řeší tuto otázku, například, řeknu jako blbost, ale jako slyším to od svých klientů poměrně často, jestli jeho žena mu může rozumět. Jo? Například řeší otázku, jestli jeho žena mu dokáže porozumět. Tak tuto otázku on řeší a řeší jenom tuto otázku, nic jiného. Jo? Ono to vypadá, že chodíme s tím do práce a jezdí na víkendy a klidně na dovolenou, ale řeší tuto otázku.
Jo, a teď jde o to, jako k čemu on dospěje, což je samozřejmě dost podstatný. Dospěje k tomu, že ta žena mu porozumět nemůže. Já jsem třeba chtěl navrhnout v televizi takovej, jak jsou ty sitcomy, tak bych jako dělal takový jako normální vlastně situace, takový ty mužsko-ženský, s tím, že určitým hercům v určitých situacích by se vždycky rozsvítil na čele takový nápis. Ten by v případě muže byl, jako všichni muži by to měli stejný, moje žena mi nerozumí, to by se mu někdy rozsvítilo, a ženě by se někdy rozsvítil nápis můj muž je idiot. Ale to by jako zůstávalo jakoby latentně, to by se tam objevilo vždycky jenom v určitých situacích. Jo? Kdyby třeba ten muž osamil se svojí sekretářkou, tak by najednou se mu rozsvítil tenhle nápis. No, mimochodem, moc hezky přibližuje právě Jung, který říká, že mužský život je v zásadě postaven na sebe překonávání a sebe popírání. Jestli se k tomu dostal, tak ještě vysvětlím, proč se to děje. A on říká, už ten Jung, jo, někdy v roce 1920 nebo 30, říká, že muž v podstatě proto je v permanentním stresu, protože celý den musí být příjemný na lidi, které nemá rád. A šéfa. A tak dále. On to ani neví. Ten muž to ani neví, jo, protože ten muž je tak jako upevněný v tom svým lobu, v tom svým přesvědčení, v tom svým vědeckým světovým názoru, že ani nenapadne, že by to mohlo být jinak. Ani neví, že sám potlačuje jaksi svůj citový život. Ale nepozná to, nikdo to vlastně v podstatě neví. On to pozná jenom podle toho, že když přijde domů, tak nemá touhu jako povídat si se svojí ženou. Zatímco jeho žena, když si představíme, že třeba měla nějaký den a něco prožívala, tak je přesně v tu dobu nastavená právě na ten rozhovor. Ráda by si povídala o tom, co ten den zažila. Moc ráda by to nějak sdílela. Jenže přichází muž, který je nastavený v podstatě na něco jako na mateřské porozumění. Jo, na to, že ta žena mu nebude říkat, prosím tě, nečti si noviny u jídla. Jo, muž ale chce relaxovat. Chce jako, že já jsem tady neřekl, že muž ten nemá v hlavě kupku drátů. Jo. Muž tam má krabice. Už tam má krabice a ty krabice jsou krabice manželství, krabice rodičovství, krabice práce, krabice volný čas, krabice přátelé. Nejradši má muž krabice, ve který není nic. Ale muž jako to dělá tak, že prostě odevře tu krabici a je v té krabici. Jo? To jsem chtěl říct tou jednosměrností. Takže prostě, jestliže žena začne skákat z tématu na tématu, ona jako ví, co sleduje, že jo? Ale on to není, tak počkej, máme se o té sousedce nebo o mým šéfovi, jako, teď jsem se v tom ztratil. Jo? Nebo mi chceš naznačit, jako, že už jsem dlouho nebyl u zubaře, nerozumím tomu, jo? Říká ten muž, protože se v tom opravdu nevyzná. Bavíme se teda o té sousedce. Aha, tak proč mluvíš teda o mým šéfovi? Jo? Okamžitě se v tom vlastně ztrácí. To je totiž další důvod určitého nedorozumění mezi mužem a ženou, protože žena, když hovoří, tak relaxuje. Žena vlastně relaxuje, když hovoří. Ona jako jednak sbírá informace, jednak sdílí pocity. Ona v podstatě pro mě je to osvěžení. Jo, pro mě je to určitý osvěžení. Muž, když hovoří, tak pracuje. To je další hluboký nedorozumění. Žena chce si povídat jako o té sousedce, která se na ní špatně podívala, jako v Konzumu. Ona to chce jenom sdílet. Ale muž si říká, tak když už o tom teda mluvíme, tak to budeme řešit prostě. A řekne něco, no tak já jsem ti prostě řekl, že se s tou ženskou nemáš bavit, že to je prostě kráva. Načež žena vybuchne, že jo? Protože to není žádný sdílení. Řekne, já se tě neptám na tvoje rady. Svoje moudrosti si nech pro chlapy v práci. Mě to domů netají. A už je oheň na střeše, že jo? Logicky. Protože jakoby, teď se chci dostat k tomu, co bych jako dal jako takový první jakoby vážný a zásadní tvrzení, proč nedochází k porozumění mezi mužem a ženou. Je to podle mě z toho důvodu, že ten chaos a zmatek dospěl do tak vážné situace, že muž nevědomě předpokládá, že jeho žena bude jeho kamarád. Nevědomě. Není to vůbec vědomí.
Je to nevědomé očekávání. Kamarád toho typu, zase tady jenom jako vysvětlím, v čem je ten rozdíl toho té komunikace. Když se potkají dvě ženy a chtějí spolu nějak sdílet jako nějaký čas, pokud možno příjemně, tak si okamžitě navzájem něco pochválejí. Ty máš krásné náušnice, kdo ti je koupil, kde jsi vzala, kolik stály, ta sukně, to jsi si sama šila, sama. No to je krásné. Taky ti takovou můžu uši. Jo, a už prostě jako, už si povídám. Když se dva muži si chtějí jako dát najevo, že se prostě, že jsou rádi, že se vidějí, no tak si dají prostě herbu do břicha. A doprovodím to patřičným vulgarismem. Jo. Jak se máš, ty debile? No. Teď si to představme, že jo, že teda jako oba mají tenhle ten předsudek, jako ona čeká, že domů přišla kamarádka, on čeká, že má doma kámoše. Teda, jasně, že ona se tam prostě natřásá s těma hrušnicema, že jo, prostě který ho si nevšimne. To zajímá, jako jaká je dnívka. A na to ona už jako s pocitem prohry, už s pocitem prohry upozorňuje na ty náušnice. Přičem už on vůbec neřekne, jako, že jsou pěkný, zeptá se, kolik stály, že? To vůbec nepotěší. Na Češi představme ještě obdobu něčeho takového, že když on to s ní chce teda nějak srovnat, tak jí dá tu hernu. Jak mezi těma dvěma může zavládnout porozumění? Jo, jako, já to uvádím samozřejmě v trochu nadsazených obrazech, ale možná, že v tom můžete spatřit určitý druh nedorozumění, který vlastně permanentně probíhá mezi mužem a ženou. Mě nedávno někdo poslal nějaký takový, původně jsem si říkal, to bude zase nějaká ta polopsychologická blbost, ale znělo to docela zajímavě. Bylo to, o čem teď mluvím z pohledu mužů. Jo, kdy muž říká, pořád slyšíme něco o ženských pravidlech, řekněme si něco o těch mužských. Tak třeba sobota, sport, je to stejně nevyhnutelný jako úplněk. Nic s tím neuděláš. Krásný na tom je, a tam byla taky zdůrazněná ta jednobodovost, těch pravidel je tam asi 25 a všechny jsou za prvé. Nerozlišuje. Mým důležitý. Zaprvé jsou všechny. Zaprvé sobota sport. Zaprvé nakupování není sport. A pak je tam teda moc krásný, tam jsem měl pocit, že tam opravdu někdo to trefil úplně skvěle. Když tam říká, můžeš mě požádat o cokoliv, ale ujasněme si jednu věc. Jemný náznak nefunguje. Nápadný náznak nefunguje. Absolutně jasný náznak nefunguje. Prostě to řekni. A myslím si, že vrcholu tady ten mistr dosáhl v okamžiku, kdy říká, když se tě zeptám, co se děje, a ty mi řekneš nic, budu se chovat, jako že se neděje nic. Samozřejmě vím, že lžeš, ale za ten konflikt to nestojí. To už je velký mistr, kdo dosáhnul tohohle umění. Protože že jo, existuje velice krásná anekdota, která tady o tom jako mluví, o tom, jak se vlastně jak jeden druhý vtáhne do toho svého světa a pak se v něm samozřejmě ztratí. Proto třeba já jsem dospěl k tomu, že přesně v okamžiku, kdy ženě přestávám rozumět, tak přestávám jakoby vést dialog. Takže jsem zjistil, že se v tom okamžitě ztratil. Jsem okamžitě úplně bezradný, úplně dezorientovaný. A tady někdo to tvrdil, že se mu to fakt stalo, ale tomu nevěřím. To je prostě typický archetypový příběh. Kdy muž usíná, vedle něj leží žena, muž už zabírá a ona najednou položí otázku do toho ticha. Kdybych umřela, oženíš se znovu? Kdyby to byl můj klient, tak mu poradím, neodpovídej a spí. Nic neříkej. Na tuhle otázku nemůžeš odpovědět správně. Tenhle muž prostě odpoví. Myslí si, že tím získá klid. Jeho odpověď zní,
řekne to, co si myslí, že by ta žena chtěla slyšet. Ne, já bych se znovu neoženil. Pak je dlouhou dobu ticho. Muž už konečně znovu usíná. Žena mezi tím projela všechny možný algoritmy plynoucí z této odpovědi a dospěla k tomu, že říká, proč by se znovu neoženil? Máš snad něco proti manželství? Teď už muž vidí, že to byla veliká chyba. No ale už nemůže nic dělat. Takže řekne, no tak bych se prostě oženil. Dobře, oženil bych se. Aha. Takže oženil bych se. Dobře, takže to byste asi bydleli tady, že jo? Jo, to bychom asi bydleli. Tady byste spali, tady byste. Kde bychom měli jim spát, tady byste spali, jasně, jasně. Ty by si ty obrázky moje, ty moje obrázky. Ty by si dal pryč, tady ona by si dala svoje obrázky. No to by si dala, a to ženy tak dělají, dala by si tam svoje obrázky. Určitě. Obsadím se, že by použila moje golfový hole. No, když je levačka, asi těžko. No a to je důvod, proč muž nesmí přistoupit na složitý rozhovor se svojí ženou. Ztratí se houští, nikdy tomu neporozumí, náznaků nikdy nebude rozumět a když se jim bude snažit rozumět, přesto je úplně špatně a ta žena bude zase znovu jenom frustrovaná. Takže kdybych jakoby, já uvažoval o tom, jaký tohle má řešení, tak to má řešení vrátit se zpátky k ten primitivním půdům, kde muž obklužoval svůj okrsek a žena v něm zaujímala vlastně to těžiště. A když se podíváte třeba na to, jak žijou přírodní národy, když byste třeba například jenom studovali chvíli jejich hudbu, tak zjistíte, když uslyšíte vlastně, jak oni dohromady mají nějaký rituál, tak zjistíte, že to má úplně stejnou povahu, úplně stejnou. Muži držej rytmus, jednoduchý, pevný. Ženy kolem toho tančejí, křičejí, štěbetají a mnoha různými způsoby narušují ten rytmus, který nikdy nenarušil, neboť všechny to těší. Všichni z toho mají radost. Muži jsou přirození, ženy jsou přirození. Muž je jednobodový, žena je všesměrná. Všichni se radují. Nikdo neříká tomu druhému, ty jako měl bys být víc ženský, ty měla bys být víc mužská. Je to nesmysl. Prostě v tomto smyslu oni jsou mnohem jednodušší a šťastnější, neboť jsou v souladu se svým instinktem. A ten jim velí chovat se takto. Samozřejmě, že tuhle medicínu dneska ordinovat je dosti ošemetné, neboť na jednu stranu znamená hluboký regres, zpátky k nějaké primitivnosti, do které, myslím, civilizovaný člověk již ani nepatří a ani tam nemůže. Není, tato cesta bych řekl, že jaksi není schůdná. Jasně, že je spousta lidí, kteří utíkají do přírody a pěstují tam kozy, nakonec se stejně rozhádají, zjistí, že jako realita je dožené všude a jaksi každý druh úniku vlastně vede jenom k tomu, že se ukazuje, že to je opravdu únik, není to cesta, je to jenom únik. Podle mýho názoru, jestli je možný jaksi překročit současný stav této zmatenosti a znovu to zdůrazním, u primitivů nevidíte, že by se navzájem vnucovali svůj svět. Když to líčí Mislav Zelený, který mezi nimi prožil 35 let, tak říká, když se podíváte na to, jak dneska žijou, oni i dneska takhle žijou, jak žijou indiáni někde v brazilském pralese, z toho by vlastně vyskočil z kůže každý, kdo by se na to podíval skrze evropský předsudky. Protože feministka, ta by musela prostě jako obžalovat všechny indiány, hned jako. Oni den tráví, ležejí v hamace a jako vypráví si žertovné historky o svých manželkách. To je prostě takhle tráví den, takhle tam jako ležejí. Ženy pracují v kuchyni, starají se o děti, vaří. Často času některá z těch žen takhle přijde, jak jako opatrně nakoukne mezi ty muže a řekne, ty jako maniok bude tak zhruba za 2 hodiny jako uvařený,
Jaká ryba by se k tomu přikla? A češ odejde. A chlap řekne, viděli jste ji? Takhle je to furt. Nic jiného neumím. Opravdu. Všichni se dobře zasmějou, pobaví, žena tam přijde za hodinu. Znovu a řekne, ty, ten manuel už je celkem jako za hodinu hotový, jako bude se prodávat. Co ty na to? A tenhle ten chlap, který se tam válí vlastně jako takový budiš k něčemu, se teda zvedne a promění se v toho lovce. Mislav Zelený vyprávěl, že to je prostě fascinující proměna. A my jste si řekli, dokud se to válí takhle někde v té hamace, že to opravdu připomíná ty naše, co se děje v té hospodě, ale takhle tam jako popíjí to pivo. V podstatě z vnějšího pohledu by mezi tím nebyl žádný rozdíl, až na to, že tenhle chlap vezme luk a šíp, stoupne si na jednu nohu k řece, do druhé nohy si dá takový proutek s takovou návnadou, tou jako mává takhle na tou hladinou, má luk a šíp připraven a když se ta ryba připluje podívat, co se to tam jako bleskne, tak ten lovec na to má asi vteřinu, aby ji trefil. Tak on ji trefí, donese to tý ženě, řekne, hele, za 20 minut to máš pečenu, zase si tam lehne. Jako takhle pokračuje den, jak si řeklo by se, ve vzájemném jaksi škádlení, ze kterého si nikdo neodnáší špatné pocity. Jak říkám, tahle medicína pro nás už asi není přijatelná, nemůžeme se vrátit do takového rajského, jaksi bezstarostního stavu. Sami jsme ho opustili, vám mluví proč. Co nám teda zbývá? Já bych řekl, že nám zbývá velmi krušná cesta, kterou teda vlastně navrhuje ten Jung a která znamená, analyzujme vzájemně svoje nevědomí. Zkusme se zeptat, jak je to možné, že v naší pohlavnosti dochází k tak obrovským nedorozuměním, jak je možné, že muži a ženy spolu nežijou šťastně. Jak je možné, že nejenom, že spolu nežijou šťastně, ale že to ani nevědí. Že to často ani vůbec netušejí. To, že už aspoň jdou do konfliktu, do otevřeného konfliktu, znamená, že už alespoň připouštějí určitou duševní nouzi. Ale podle mě nejhorší případy jsou, jako já tomu říkám, mamka a taťka. Mamka a taťka, zažil jsem těch případů jako docela dost a byl jsem často velmi rád, že nemusím nahlížet jako pod tu pokličku. Jo. Protože si vždycky říkám, když jako někdo opravdu vydrží 50 let žít jako mamka a taťka, takže je to, myslím, že se tomu říkalo dřív apotropaický eufemismus. Jo? Nechci tady vysvětlovat jako tyhle složitý pojmy. Ale v podstatě to znamená, že člověk je tváří v tvář něčemu, z čeho se hrozí, z čeho má děs a opravdovou hrůzu. Ale on to takzvaně eufemizuje. To znamená, že to zjemňuje. Například zkuste si představit, že někdo, že si třeba přišli jste právě o jednu nohu a někdo vám řekne, to je ale ošklivé bebíčko. Asi byste cítili, že to nějak jako nevystihuje tu situaci, že jo? A teď si ještě představme, že to má teda apotropaický charakter. Apotropaický chování je člověku vrozený, pravděpodobně od nepaměti a říká se tomu chování, že to je chování zažehnávající zlo. Je to chování, kterým se snažíme zažehnat zlo. Například u těch primitivů, které tady už byly dneska zmíněny, pokud by měli pocit, že je jejich kmen nějak ohrožen, tak se může stát, že začnou vydávat obrovský hluk. Že budou mlátit na všechno, prostě, co budou mít jako v dosahu a vytvoří tak obrovský hluk, že nabídou dojmu, že tím jaksi zahánějí zlo. Ono dneska to máme jednodušší, že dneska prostě otočíme ze silovačem jako naplno a tím taky můžeme zahnat určitý zlo. My zcela jistě víme, že jako tohle není účinný, že jo. Ale pro tu chvíli, myslím si, že i rozuřený člověk, který začal řvát vlastně jako opravdu nahlas, dělá to samý. Jo? V podstatě se chová apotropajícky, snaží se jakoby zahnat to zlo. A teď si představme, že když teda si někdo říká mamko a taťko celý život, co je asi pod tím ukrytý nevědomě? Kolik negativních pocitů, kolik jaksi zla, kolik zrady, která se tam někam jako nastěhuje, někam do toho takzvaného podvědomí, aby to člověk nemusel vědět, aby na to nemusel myslet, aby to neměl exponovaný,
A to se všechno skryje. No ona, já přemýšlím, říká syn, že jo, že bych si vzal hypotéku. Co si o tom teď myslíš? Já nevím, no, zeptej se mamky. No, to je úplně klidná, normální věta. Obvyklá, dalo by se říct, že velmi často vyskytující. Ale věřte tomu, že kdybyste měli příležitost analyzovat to napětí, ten strach a to, co všechno je skryto pod touto zdánlivě nevinnou a docela prostou větou, takže byste se možná teprve potom opravdu vyděsili. Kdybyste mohli jaksi vidět ty všechny věci, které jsou, jak říkám, zastrčené pod koberec. To je teda cesta, která si myslím, že je velmi krušná. Neboť primárně vlastně znamená, že člověk překonává obrovský odpor. Odpor k uvědomění. Odpor k uvědomění. Neboť člověk, bych řekl, pokud je dostatečně dobře zhypnotizován, si nic uvědomovat nechce. Proč by si měl něco uvědomovat? A zvlášť, proč by si měl uvědomovat věci, které ho znepokojují, které ho zneklidňují, které činí věci nesamozřejmými. Tak já bych dneska chtěl tady odkrýt jednu takovou věc, která je, bych řekl, jako pěkně pekelná a která by nám mohla možná umožnit trochu víc se podívat na to, proč mezi mužem a ženou je takové to nedorozumění. Protože, jak říkám, kdyby neexistovalo nevědomí, tak by úplně stačilo na to, co jsem tady řekl, když si to člověk uvědomí a připustil by třeba, že na tom něco může být, tak by si prostě řekl, no tak to je ale pravda. Já budu respektovat svoji ženu. Ona má v hlavě ty práty. Já to takhle budu brát. Budu to takhle brát. A ta žena si řekne, no tak je to fakt. Já vlastně jako, proč já od toho muže chci tu rezonanci? Proč jako chci to s ním jako sdílet? V podstatě ho nutím do role kamarádky. Ale on vlastně není moje kamarádka, teď je to, to muž. Teď on je vlastně jiný. Už mnohokrát můžu vám říct, já sám jsem to zkoušel. A po jako mnoha letech partnerství máme konflikty a zjistím, teď já v ní vlastně chci, jako, aby se chovala jako chlap. Dokonce i ona mi to dvakrát už připustila a řekla, no jo, tak já tě tlačil vlastně do ženské empatie. Já jí říkám, hele, já bych mohl být empatický, ale ztrácím tím sebe. Ztrácím tím jediný, co mám, jako kotvu, která ze mě dělá muže. Promiň, já radši empatický nebudu. Radši řeknu o tvojí kamarádce, že je prostě husa. Vím, že se ti to nelíbí, ale já to takhle líbím. Vidím, jak zametá se svým chlapem. Ona říká, že je to alkoholika, já to vidím, že toho alkoholika z něj dělá ona. Ale jako na tom to končí. Protože ona mi na to řekne, ty nevíš, jak je těžký žít s alkoholikem. Kdybych byl alkoholik, tak bych chtěl aspoň mohl říct, no, něco o tom vím, ale to zase nejsem. Takže samozřejmě, tím chci říct, že i já sám, jako, a to, že se s tím zabývám profesionálně, já myslím si, že jsem schopný si uvědomit poměrně dost věcí, stejně se vlastně najednou přistihnu při tom, že nerespektuju, že ona je jako žena, že je ženská. A teď si představme, že pod povrchem našeho vědomí spí jakoby hlubší typ démona. Ten spočívá totiž v tom, že muž nevědomně je ženský a žena nevědomně je mužská. No to je prostě katastrofa. To je něco strašného. Když na to, když tuto informaci vlastně nezávidím těm, kteří se to teďka dozvěděli jako poprvé, protože tak můžete to vyřešit tím, že si o mě řeknete, že jsem úplně magor. To je, samozřejmě můžete udělat, ale před faktama už jako se hrozně těžko zavírají oči. A jakmile člověk jednou se začne dívat na fakta tímto zorným úhlem pohledu, tak zjistí, že jsou opravdu mnohem komplikovanější, než jenom to, že muž je jednosměrný a žena je všesměrná. Je to daleko komplikovanější. Neboť já to teďka nebudu jako vysvětlovat, proč to tak je, já to prostě budu jenom konstatovat. Muž je nevědomě ženský, žena je nevědomě mužská. Když jsem tuhle informaci řekl jenom příklad, jednou za mnou přišla taková mladá dívka, líčila mi svůj život, já jsem si to vyslech a říkám jí, hlejte se, podle mýho názoru váš problém nespočívá animus,
A nemusí vlastně termín, který zavedl Jung a který znamená archetyp, značící mužskou část, která žije v ženě. Je to její nevědomé mužství. Takhle jsem si ji snažil to vysvětlit. Ona mi potom teda řekla, že jako, že v hlavě běželo asi tohle. No, jako už jsem mluvila s hodně magorama. A abych jim za to ještě platila. To ne. Takže to bralo, že to byla první a zároveň poslední konzultace, kterou jako absolvovala. Přišla domů, usnula, měla sen. Ve snu se jí zdálo, že jako ona, snící, přichází k jezeru, vstoupí do toho jezera, přeplave a na druhé straně vystoupí z toho jezera jako muž. Ona, ta snící, vystoupila jako muž a byla muž. No tak mě zavolala, přišla ještě na jednu konzultaci. Je to totiž strašně zajímavý, jako když máte vlastně jako pomocníka sen, protože sen je prostě objektivní fakt, ten si nemohl nikdo vymyslet. To je na tomto zajímavý, víte, že vlastně nebavíte se o osobních názorech. Jistě, že jsme plní názorů a plní předpojatostí, jsme prostě obyčejní lidi, ale zároveň, pokud respektujeme fakta, no tak se před těma faktama musíme prostě sklonit. A ona za mnou přišla a říká, hejte se, když mi vyprávěl ten sen, vy jste říkal, že v ženě žije jako mužská část. Mohl byste mi to nějak trochu víc vysvětlit? A já jsem jí říkal, dejte se, já vám to nemůžu, stejně jako to nebudu schopný vysvětlit vám, protože to by měla vysvětlovat žena. Jo, o tom by měla mluvit žena. Co o tom, co může povídat jako muž? Co pak já vím něco o muži, který žije v ženě? Nemám o něm sebemenší tušení. Jediný, co můžu o tom říct, jsou určitý jakoby situace, ve kterých se mi zdá, že ze ženy skutečně jako víc mluví to mužské. Ovšem potíž je v tom, a to je vlastně zásadní, že to, co je v nás nevědomé, bývá nerozvinuté. A zvlášť v naší civilizaci. Neboť v ženě se její mužství v podstatě přestává rozvíjet zhruba někde v momentě, kdy si přestává rozumět se svým otcem. Buď mu nerozumí, nebo jí mě fascinovala, ona je to v podstatě totéž. Nemá k němu prostě zdravý vztah. A v dnešní době, aby ženy nacházely zdravý vztah k mužům, který ze své podstaty, jak jsem se tady snažil ukázat, jsou spíš virtuální bytosti, moc se jako nevyskytující a navíc dneska, jako bych řekl, velmi jako dobře demonizovaný, ke všemu ztratili jediný, co kdy měli, to byl patriarchát, ten už jako nefunguje. Dneska patriarchát zbývá 100% jako zabetonovaných mužských mozků. To už je jako, já myslím, že na to se budeme jezdit dívat do nějaký rezervace, jo, kde budou ještě žít jako patriarchové. Tak se pojďte podívat, představte si to. To je mačo. Koukejte na něj. To je on. Takhle to vypadá. Na 20 let svý praxe jsem se setkal se třema. Jo, mužema, který by reprezentovali tady ten typ, je to typ, který už prostě končí. Takže si představme, že muž jako takový je v podstatě zcela otřesen historicky a i současně. A teď ještě ke všemu, vlastně by měl on pomáhat svojí dceři rozvíjet vztah k mužství. Jo? Většina žen, se kterýma jsem měl příležitost mluvit, přál bych vám všem, ještě možná jsem teda řekl, to bych měl říct. Náš jakoby učitel, profesor, který nás učil patologii a vykládal nám o těch věcech, tak on vždycky přišel do třídy a vždycky, když začal zahájet přednášku, tak řekl, všechno, co tady budu říkat, se netýká nikoho z přítomných. Tak já bych chtěl říct, že všechno, co tady říkám, doufám, že se týká všech přítomných. Myslím, že to znamená to též. Znamená to teda, že chtěl jsem říct, že moje zkušenost je, že když jsem o tom nemohl mluvit se svýma klientkama, kterých opravdu už bylo hodně, možná stovky, tak téměř nikde jsem se nesetkal s případem, že by, a vím, že je to specifický, že ke mně nebude chodit člověk, aby mi řekl, hejte se, já jsem tady v pohodě, že jo. Chápu. Ale nesetkal jsem se s případem ženy, která by řekla, můj vztah k muži nebo k mužství, potažmo k mému otci, je úplně harmonický.
Můj otec je posvícený tvor, šťastný, veselý, který mě nikdy ničím nezatěžoval. No. Nikdy jako jsem neměl pocit, vždycky jsem měl pocit, že mě naprosto rozumí, dáváme plnou volnost. Takový případ by totiž znamenal, že váš animus bude stejně rozvinutý jako vaše ženské vědomí. Jo? Zatímco v naší kultuře je to obvykle tak, že muž se ženstvím ztrácí kontakt možná ještě před pubertou, možná ještě dřív, než vůbec se u něj rozvine puberta, a žena s mužstvím možná ještě dřív. Jo, možná někde prostě v první, mezi první, druhou třídou a možná ještě dřív. Já se pamatuju, že mi jednou vyprávila jedna klientka, to bylo fascinující, když řekla, že jednou se museli, že museli prodat chalupu, kterou ona milovala, jejich asi 5-6 leté. Prodávali tu chalupu, protože se ocitli prostě nějaký finanční nouzi. Ona bojovala proti tomu, aby se ta chalupa prodala, leč chalupa se prodat musela, tak se prodala. A ona řekla, v tu chvíli jsem ztratila jakýkoliv vztah ke svému otci. No, do té doby to byl všemocný Bůh, plný porozumění, plný vlastně všeho, co může dát ženský duši. Kontakt s mužem, v mých 5 letech to absolutně skončilo. Jo, bylo utnutý. Takže, co bych jí já na tomu říct jako terapeut? Jedinou věc, váš animus, vašemu animovi je 5 let, vám je 40, ale ve vás je animus, který mu je 5 let. Jak se to pozná? Pozná se to podle toho, že samozřejmě, že ten mužský animus v té ženě má tendenci se projevovat. Má tendenci se projevovat přesně v tom smyslu, který muži nenávidí. Je to myšlení. Je to ženský typ myšlení. Muž, neříkám, že každý z nich jako někdo ví, jaký myslitel, ale přinejmenším v tom poctivý a naučený tou realitou, že dodržuje určitý zákony myšlení. Některé věci prostě platí. Jsou tak, tak, tak a tak. Ženský myšlení je pro muže maximálně iritující věc, neboť, jak říká Jung, ženský myšlení je vedený tím animem, je vlastně motivovaný animem a proto je méně cený. Proto je vždycky méně cený. Jak poznáte méně cený myšlení? No, jednak bych řekl určitým typem nekontrolované zvědavosti. Já jsem si vždycky říkal, že kdybych jako chtěl se stát jako opravdu bohatým člověkem, tak bych zneužil dvou věcí, které mají muži a ženy. Každý má jinou tu věc. U ženy je to zvědavost. Kdybych chtěl vydělávat na zvědavosti nějakým opravdu hnusným a hanebným způsobem, tak bych proto jistě našel způsob, kterým se to dalo udělat, a věřte tomu, že by to byl zlatý důl. Neboť ženina zvědavost je prostě neovladatelná. Je neovladatelná. Mě říkal kamarád, že přišla domů jednou jeho žena a říkala, představ si, venku je sanitka. Já to vím, že je tam sanitka. Dokonce vím, kdo v té sanitce je, to soused zkolaboval, my jsme tu sanitku volali. Jo, stojí u okna, kouká sanitka, odjíždí. To bych chtěla vidět, kam jedou. Okamžitě se rozjíždí, prostě tenhle ten druh, jako fantazie, určitý jako neukojitelný zvědavosti, stejně tak, jak bych řekl, u muže je to ješitnost. Jo? Jsou to dvě obrovské slabosti a obě souvisí s tím, se ženským animem a s mužskou animou. Obě jsou v tomto smyslu vlastně jakoby zakotvený v nevědomí. Jo? Jsou to nevědomí, neovladatelné instinkty, které jsou vnucované tím archetypem. Druhá věc, kterou se to projevuje, jo, já bych chtěl říct ještě, když už jsem tady řekl dva vtipy, řeknu ještě jeden, jsem u té mužské ješitnosti, tak řeknu, že jsem na něj přišel sám. Jediný vtip, na který jsem v životě přišel, a vlastně mi ho vnutili moji klienti a moje klientky. Jestli pak víte, proč se ženy domnívají, že jsou muži ješitní? No, protože ženy mají velmi malé pochopení pro mužskou dokonalost. Je to zlej vtip, míří do obou táborů. Vyprávil jsem ho svojí bývalé ženě, která se vůbec nesmála. Já jsem jí řekl, hele, ten vtip, jako já jsem hrdý na tu věc,
že on fakt jako útočí na oba ty tankory. Ona říká, ne, to je vtip o mužský blbosti. Já jsem byl rád, že jsem se rozdělal. No. Další věc, na kterou už naráží v případě ženy, ale ona žena na to naráží vlastně taky, akorát že problém, že každý na to naráží jinak, že jo. Muži se zdá, že žena uplatňuje ženskou logiku. Žena má dojem, že muž má malý porozumění pro její pravdu. Jo, v tom je jako dost podstatný problém, protože samozřejmě, že muž se ptá, prosím tě, jako, kde je logika toho, co mi povídáš? Neboť, co se vlastně stalo? Rodinný přítel, o kterém vždycky říkala, že je úžasný, svědomitý, vzdělaný a charakterní, vzhledem k nedorozumění, který ona s ním zažila, a o kterém ten muž třeba nemusí mít žádný povědomí, najednou není svědomitý, ale je pedantský. Není charakterní, ale je to moralista. Muž to nechápe. Neví, jak se mohlo změnit hodnocení toho muže, který tak dlouho byl hodnocený takto, a najednou se vlastně o stejných vlastnostech ta žena vyjadřuje úplně opačně. Jemu to připadá fakt nelogický. On neví, že důvodem ženina jako uvažování a myšlení je její cítění. Jo, dokonce Jung říká, že jednou mu to řekla jedna klientka rozhořčeně, když tady s ní, když mluvila na tohle téma, tak ona mu řekla, hlejte se, snad si nemyslíte, že si budu myslet něco, co necítím. To je to obrovské nedorozumění. Proto většina chlapů, potom, když se jako rozčilují u mě v té ordinaci, tak řeknou, hlejte se, ale ona prostě mluví iracionálně. Ona mluví iracionálně. Já říkám, jak iracionálně? Maluje vám obrazy nebo tančí? Jako, co ti myslíte, že mluví vaše žena iracionálně? Ona argumentuje pocitama. To takhle ona to cítí. Říkám, ale ona to takhle cítí. Opravdu. Nebudete tomu věřit, ale vaše žena se řídí cítěním. Ona to cítí. Jo, ona, jak to má vyjádřit? Vaše cítění je méněcenný, vy necítíte skoro nic, jako vy ani nepoznáte, že jste rozuřenej. To je těžký. Ta žena jako málo mužů ví, ale vlastně žena z toho, co jsem tady říkal, by to mohlo být patrný. Pro ženu muž představuje velmi malé tajemství. Tou svou jednosměrností, tou určitou prostotou. Pokud je to teda muž, on pro ní jako není složitý. A pokud je ta žena zdravá, tak ona tohle vlastně jako ocení v podstatě. Ale pokud ne, tak se nedá nic dělat, že? Tak to dochází vlastně nedorozumění tohoto typu. Nejdecené myšlení poznáme vždycky podle toho, a je to opravdu typický pro ženské myšlení, protože znehodnocuje fakta. Stejně tak, jak jsem řekl, tady to kamene, asi ta sanitka, v horším případě je to, tady ten člověk se vrhl na charitu, asi má špatný svědomí. Jo? Nebo tady ten člověk, podívej se na něj, řekne ten muž. On jako zakládá takovou a takovou organizaci. Chtěl by, jako, aby Indiáni znovu měli jako svoje území. Takže na tom chvíli přemýšlím a pak řekne, kolik mu z toho asi kápne bokem. Jo, podle toho poznáte znehodnocující myšlení. To je myšlení, které se nespokojí s pouhými fakty, ale musí ta fakta znehodnocovat. Je to dost velký utrpení a když potom se ženama mluvím jaksi o tom, co se jim opravdu děje, tak většina z nich řekne, že opravdu nemají tušení, že mluví jako a nemluví. Ale řeknou, víte, to je strašný. Mě v té hlavě opravdu furt jedou nějaký myšlenky a já se jich nemůžu zbavit. Jedou dokola, furt dokola. Jedna klientka tomu říká mrtvé myšlenky. Říká, mě to v hlavě jede po 25. Když jí řeknu, je to animus, který zatím stojí, tak samozřejmě to pro ně nemusí znamenat vůbec nic, že jo? Když jí řeknu, je to méně cená mužská složka, kterou byste teda měla nějak zpracovávat a měla stejně rozvíjet, tak potom tomu třeba rozumí trochu víc, když už to pochopí. Pak ještě musím říct, že jeden z nejbrutálnějších projevů toho anima je určitý druh agresivity. Bohužel, i Jung to někde konstatoval, říkal, nevím vůbec, proč se ženám říká něžné pohledy. Řekl Jung, tak víte, tam uvnitř ženy jsou daleko tvrdší než muži. Mluvit o nich jako o něžném pohlaví je velké nedorozumění.
žena je daleko tvrdší než muž, konec konců na ženě nakonec stojí jako přežití. Myslím si, že muž ten by spíš jako vytěkal někam do astrálu, do nějaký meditace. Jako, ta žena nakonec se chopí těch faktů a začne vlastně je opravdu reálně rozvíjet. Je to i tím, že má v sobě vevnitř vlastně ten mužský aspekt. Ale ženská agresivita, to je kapitola sama pro sebe. Já bych tady pro příklad ukázal jenom to, ani bych vám nedoporučoval to moc jako zkoumat. Ale zkuste se někdy podívat na agresivitu v ženských věznicích a v mužství. To je něco šíleného. Když se s tím přijete jenom letmo do kontaktu, tak je opravdu to děsný. Ono to vypadá často, že v mužských věznicích se děje něco jako šíleného, ale tam panuje poměrně jako pevná organizace, jasná hierarchie, to, co vlastně bylo vždycky v těch mužských společnostech. Zatímco v ženských věznicích, já jsem mluvil asi se dvěma nebo se třema ženama, který prošli ženskou věznicí a to, co mi vyprávěli, bylo opravdu jako jednak nepublikovatelný a jednak dost jako příšerný. A to je ten okamžik, kdy ten ženský animus se vlastně vymkne zcela kontrole. Jo, kdy vlastně jako v tomto smyslu je tam jenom to, co bychom si mohli představit, kdyby vás někoho zajímalo, jakoby, jak se na to podívat celá mytologicky, tak si myslím, že lze doporučit pohádku o Panně a Netvorovi. Jo, neboť většinou v těch mytologických příbězích rozpoznáváme hlubší kořeny, který asi svědčí něco o lidské historii a taky, protože pohádky pravděpodobně pochází z původně individuálních iniciačních příběhů, který se lidi převyprávěli, zbavili je těch individuálních rysů a zůstaly tam jenom ty archetypové, to znamená ty, které se týkají všech lidí univerzálně. A tam je taky odpověď na to, jak pracovat s animem. Ta odpověď je naprosto jednoduchá. Jelikož animus je vlastně yangová energie, to znamená pevná, tvrdá, je nutný ho změkčovat. Jo, je nutný ho vlastně změkčovat. A myslím, že ta pohádka to vypráví moc krásně, myslím zvlášť v tom podání, který udělal Juraj Herc, s takovým zvláštním jako intuitivním porozuměním pro tuhle symboliku, kde až teda navíc vybral tu studentkovou, že jo, která sama o sobě vlastně jako tím stělesněním určitého typu ženství, který toho anima, jo, ten netvor, to je vlastně ten animus, že jo. Ona opravdu každý kontakt vlastně s tím ženstvím ho změkčuje. Víte, že tam je to nádherně ukázané, že jo, ztratí drápy, potom vlastně jako přestane schopnost, mít schopnost lovit ty laně, už najednou nemůže pít tu krev. Hodně mužů se vám přizná, že jako jejich ženy jim pijou krev. Ale já říkám, to není ta žena, ta to nedělá. To je ten animus. Ten chce tu krev. Jo. Jako žena ne. Věřte tomu, že když se jako, když si sedne muž se ženou s tím, že se domluví, jak zorganizují prázdniny, tak opravdu se oba chtějí domluvit, jak zorganizují prázdniny. Samozřejmě, že cvičený zrak už vidí a nemá, který číhá na svou příležitost, a animu, která má dvě možnosti, buď utíct, což je možná nejlepší, anebo prostě nějakou lstí omámit toho anima, což se někdy podaří a někdy ne. Ale v každém případě v této pohádce je nádherně naznačený, že právě posilování ženského vědomí jako takového, a nevím, jestli jsem to dostatečně zdůraznil, ženský vědomí má erotický charakter, čímž nemyslím nic sexuálního, myslím tím, že ženský vědomí žije vztahy. Proto žena žije cítěním, vztahy, tímto typem erotiky, který socializuje, ne jako Rusko, ale socializuje, tedy zličťuje tento svět. Jo, tento svět je zličťován ženským vědomím. Jo? To je to, co pokud žena je schopná uplatnit vůči tomu netvorovi, který ho v sobě někde vevnitř má, tak ho opravdu může kultivovat. Konec konců víte, že ta pohádka opravdu končí tím, že on je proměněný. On je zličtěný. Jo? I z něj se vlastně stává člověk. Akorát je strašně těžký, že žena jako tuhle tu svoji energii uplatňuje na zlišťování svého muže. Na což muž
reaguje patřičným odporem. A jde samozřejmě do opozice. Zvlášť, když má často nevědomě pocit, že zvětšit by potřeboval spíše animus jeho manželky. Ale nemá o tom tušení, neví, jak by to řekl prostě. Neví, jak by o tom měl mluvit. Jenom se mu to tak občas zdá, jakože, jak mi to říkal, že jeden kolega, že ta jeho žena s ním celý den jako pracovala na zahradě a celý den si tak jako hezky strávili společně, přičemž on potom šel večer na vlak do zaměstnání a přesně když si byl kabát, už měl ty boty, takhle už měl tašku v ruce, tak ta žena s ním šla ještě jako dveřím a říká mu, a ten kredenc, to co já jsem kredenc. Líčil mi to zraněný, zasažený, jeho anima krvácela. Prostě. Protože řekl, proč mi to udělala? Proč mi to neřekla? Měla na to celý den prostě. Já jsem říkal, ale to neudělala ona, to byl její animus. On chtěl zranit tu animu, on chtěl jako by jí ublížit, že jo. Je to podobné, jako když se, jak říkám, 12-letý kluk jako přijde ke svému fotrovi a mu všichni silou pěstí do břicha, že jo. Taky ho ten otec v tu chvíli jako nezabije. Bere to jako celkem přirozený iniciační akt, kterým si chlapec zkouší svoji sílu. Stejně to dělá ten animus, jo. Akorát, že bohužel narazí v tom muži na ne zcela rozvinutou animu, že jo. Kdyby ta anima byla zralá, dospělá, tak se jako usměje a řekne, řekneme si to zítra, že jo, taky by to tak šlo. Akorát, že v tomto případě prostě to tak nebylo. A když oni to potom analyzovali tu situaci, tak to bylo úžasné, protože když se jako uklidnili a ten druhý den se k tomu fakt dostali, tak oni položili tu jedinou logickou otázku, že ty, prosím tě, proč si o tom kredenci nezačala mluvit kdykoliv během toho dne, když jsme celý den spolu dělali na zahradě. Já jsem se bál. Čeho jsi se, prosím tě, bála? Že se rozčílí. Rozumíte? Takhle pracuje vědomí a nevědomí. Vědomí se bojí, že se manžel rozčílí. Nevědomí čeká na chvíli, kdy ho to fakt může rozčílit. Jo? To je vlastně ten moment. Samozřejmě profesor Machovec udával nádherný příklad, kde bychom mohli říct, že animus i anima jsou jaksi naprosto v plném květu a naprosto jako vyrovnaný. A ku podivu, zvenku to vypadá, že se ten manžel s tou manželkou vůbec nerozumí. Říkal asi tento příklad. Starý profesor odchází do zaměstnání, ve dveřích se najednou zastaví a na svou ženu, která vaří v kuchyni guláš, promluví a řekne, kolik je venku stupňů Celsia? Ona vůbec jako nezvedne oči do toho hrnce a řekne, jdem si kabát. To je okamžik, který na první pohled vypadá, že každý ten vovoze, ten vokoze prostě vůbec si nerozumějí, ale to je to porozumění. Jo. To už je ta meta komunikace, která je možná právě jedině na tom základě, že nějak, nevím jak, každý si tomuto cestu musí mít sám, nějak pochopili ty svoje odlišnosti a ty svoje spojitosti. Možná bych měl, když už tady nemám upozornění na to, že jsou tady dneska i muži, jednou jsem tuto přednášku měl zhruba pro 40 lidí, z nich 30 lidí byly ženy. To vám řeknu, to teda jsem v životě nevěděl, že se můžu dostat i do takové situace. Tady je to významnější, takže musím promluvit i o animě, o mužské animě, která je, ještě jednou jako zdůrazněná. Pokud žena chce pracovat se svým animem, nezbývá jí, než uplatnit ženství, tedy jinový přístup. Všude tam, kde si žena nechá vnutit tu tvrdost, tu animovou tvrdost, nemůže dojít k něčemu jinému, než je posedlost animem. A tvrdím, že feministický hnutí je posedlost animem, je to ten okamžik, kdy nevědomí už se protlačilo skrz odpory vědomí a zaujalo dominantní pozici ve vědomí. Jo, to je vlastně posedlost, typická posedlost. Kdy už vlastně, jak to říkal krásně ten filozof, ženy v mužském světě se chtějí stát muži. A muži se tomu musí jenom smát, jo. A já bych jim řekl, nevíte, horníky, jako, co? Dělejte, co chcete, prostě. Teď už jo, hraju hokej, že jo, z najčinky. V pohodě, kulturistiku.
jde to tak daleko, že se klidně nechají přeoperovat, že? Proč ne? Ty technologie to umožňují. Proč ne? Ale jako rozhodně já tvrdím, že to nepomůže nikomu, aby vyřešil tento problém, o kterém tady dneska mluvíme. Stejně tak teda, když se vrátím, nebo když teďka přejdu na ten mužský pohled. Muž samozřejmě ve svém vědomí je prostě yangovej, jak už jsem řekl, jednobodovej, jednosměrnej, vlastně připomíná slunce. Jo? V tom smyslu jako toho jednoho paprsku, který jakoby jasně yangovej. Jo? Všechno, co se dá říct o yangu, by se dalo říct o mužským vědomí. Toto mužský vědomí by samo o sobě jako možná opravdu bylo schopný zlikvidovat svět, kdyby nebylo zemi zkompenzovaný právě tou animou, to znamená tou jaksi jinovou energií. Potíž jinové energie pro muže spočívá v tom, že ona ho vlastně korumpuje. Tak jako animus ženskému vědomí dodává určitý typ, ženský psychologii, dodává určitý typ agresivity a tvrdosti, tak vlastně muž je svojí animou jakoby rozpouštěn. Tvrdím, že je korumpovaný, proto muži mají větší tendenci k závislostem. Závislostem animózním, tedy závislostem, kdy jakoby otupujou ten břit toho mužského intelektu, jo? Nebo toho mužského yangového vědomí. Muž může celý den, jak to řekl ten Jung, muž může celý den překonávat svoje cítění a být příjemný na lidi, který nemá rád, ale v jednu chvíli ho to unaví a vyčerpá. A on prostě jde a vezme si jedno pivo, druhý pivo, třetí pivo, možná nakonec si něco bude píchat žílit. Nebo bude gambler. Jo, vidíte velmi málo žen, který tomu propadají. Ne, že by se to nedělo, ale percentuálně je to něco úplně jiného. Navíc třeba alkoholismus u mužů a u žen má úplně jiný projev. U mužů je velmi sociální. Muž alkoholik hraje společenskou hru. Jo, potřebuje k tomu několik postav, bez kterých to nejde. Musí mít nejdřív manželku, která je z toho nešťastná. Bez toho to není ono. Musí mít kamaráda, který si vždycky na to pivo jde. Pak musí mít takzvaného dobrodince. To je ten, který mu říká, Karle, neměl by si brát. Ten je dost nezbytný. Měl by tam být terapeut, že, se kterým se chodí a který mu se říká, hele, ono to jako nejde nějak. To je strašný, to se nedá v tom jako žít. No tak proč to teda děláte, že jo? To všechno do toho patří, pak je ta hra jako, a samozřejmě kumpáni, že jo, hospodě. Žena, tam na tomto taky můžete krásně vidět, co dělá ten animus. Animus si ženu odtahuje. Jo, mě říkala jedna klientka, že se jí dost často stávalo, že přišla ze školy, jako malá ještě, když chodila ze školy, jako té, kolik to mohlo být, 12, 11 let, její matka leží na chodbě, bezvládná, úplně spytá, nemoty, tam leží tři flašky a prostě do toho tam přichází ty dítě. Jo? To je alkoholismus, který je pod vlivem anima. Jo? Možná to tady nebylo dostatečně zdůrazněné. To ženské vědomí sociální by se jako rozplynulo v tom vnějším světě, jo? V tom sociálním člověčím světě. Ten animus to kompenzuje. On ji vlastně vytrhává. Jo? On si ji jako vytrhává jakoby do svého vlastního izolovaného světa. V těch pohádkách to taky je, že ta žena vlastně odjíždí někam na ty lidi za tím démonem, který jí vlastně našeptává ty otázky, které má na papíru, ty nápadníky. Jo? To je typický animus, typický projev anima. Zatímco vystihuje vztah muže a jeho animy, spočívá v té rybářově ženě. Klasická pohádka, která vůbec jako nemluví o manželce toho rybáře, mluví o jeho vnitřním ženství. Kdy je řečeno, splním ti, co chceš, tak si řekni. Jeho žena řekne, já chci tohle, já chci tamto. Nikde se nezastaví, s ničím se nespokojí. V podstatě to vede až jako animu zvládnutou, pak nemůže vůbec mluvit o žádném klidu, a to ani jak ve vztahu k ženám, nebo tím nemůže rozumět. Ženy v jeho případě nikdy necítí klid a věřte tomu, že ženy a jejich jako cítění jsou rozvinutý úplně stejně dokonale jako muži a jejich myšlení. Jo? Takže proto jsem řekl, že muži pro ženy nepředstavují žádný zvláštní tajemství. Žena toho muže cítí okamžitě. On může povídat, co chce, ale ona to cítí moc dobře, jako ten jeho stav.